Ahoj všichni, já jsem u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat jednu večerní rutinu. Hodně z vás mě říkalo o video, jak se starám o moje vlasy. Já vám ukážu všechny produkty, které používám a přesně co dělám. A taky tohle video není sponzorovaný, ukážu vám všechno, co používám a taky vám ukážu, co používám na pleť a tak dále. A dneska budu zdravit Aničku. Ahoj Aničko, a jestli chcete taky pozdravit, tak se vypíte v mý merči, dejte to na Instagram, napište tam hashtag Flamingo Team, link máte dole v popisku a Anička má tam popsocket. A my můžeme začít. Protože takhle jsme v karanténě, se snažím cvičit aspoň hodinu denně, protože nemůžeme jít ven samozřejmě. A já dělám gymnastiku už asi 8 let, já nevím, jako hodně let. A mám trampolín doma a airtrack, já chodím na obě. Teďkon je hezčí to počasí, už je hezky konečně, nemusím chodit ven v bundě na tu trampolínu. Ale teďkon je všude pil normálně, ta trampolína je normálně žlutá, takže zase na ní nemůžu. Potom v létě jsou komáře, zase na ní nemůžu. No tak, to je blbý. A proto mám ten airtrack, to mám vevnitř a půjdu takhle na airtrack. Tohle je můj airtrack a já chci vám ukázat nějaký cviky, co byste mohli třeba udělat i doma, co jsou takový jednodušší a nepotřebujete airtrack nebo trampolínu na to. I zahrada by vám stačila, anebo jenom yoga mat. Jako první se potřebuju zahřát a takhle vám ukážu pár cviků. Tak jsem se to právě naučila. A koukejte. Dělám s oběma nohama. Tady tam mi tolik nejde. Trošku to bolí. Teď vám ukážu pár jednoduchých cviků a pak moje nejoblíbenější. Právě jsem skončila s gymnastikou a ukážu vám všechny produkty, které používám na svoje vlasy. A nějaký jsem používala a řeknu vám i názor a tak dále. Začnu s tady s tou firmou, ona se jmenuje Bumble & Bubble. A moje vlasy nejsou ani masný, ani suchý, jenom malinko třeba ty konečky, protože jsou dlouhý. Ale já nevím, jsou prostě normální, nemají nějaký typ. A jo, je to od Bumble & Bumble, bylo to docela drahý, já to jsem to koupila v Sephoře a používala jsem to na pár měsíců, tady to je primer, to se dává, než začneš fenovat vlasy. Akorát jsou potom strašně těžký ty vlasy, nevím, a on to je jakoby spray, i moje mamka to používala, moc dobrý to není. Tady to je ten olejček, to jsem taky používala a tak jednu kapku, dvě kapky a je to strašně masný. A třeba mamka mě tam dala trošku víc. Musela jsem je mít příští den, protože to je strašně masný. Produkty, nevím. Na moje vlasy nefungují ani na moje mamky. A nevím. Jo, moje mamka je má nabarvený. Já je nemám nabarvený. Hodně lidí se mě ptají, jestli je mám nabarvený. Ne, to jsou od přírody. Tady ten produkt je olejček a je strašně dobrý, je od Body Shopu, je docela levný, já si nepamatuju přesně kolik stojí a tohle používám i teď. Tohle je můj šampon na vlasy, je od Apivity, já to mám od Hondo Center, tak to jmenuje ten obchod a já se vždycky dávám jenom na hlavu, ne jako sem. A tohle je moje maska, já to vždycky dávám sem a nechá se to na 5 až 10 minut, potom se to směje. Tady je asi můj nejoblíbenější olejček, stál 40 euro, co je hodně drahý.
ale je strašně dobrý a ten máme od srpna a ještě furt je tam půlka, nebo víc než půlka. Používám to i já, i moje mamka a dá si jen vždycky jenom jedna kapička na ruce a potom takhle dáš. A je strašně dobrý, hodně ho doporučuju. A teď vám ukážu moje hřebeny, no, dva. První je tady ten. Koupila jsem ho v Americe, jmenuje se Wet Brush, z TK Maxu, tak se jmenuje ten obchod. A je strašně dobrý, stál $5. Vůbec neláme ty vlasy a vůbec jako to nebolí, když to češíte. A akorát nesmíš používat tady ten hřeben, když fenuješ ty vlasy, protože by se ho zničila a používám tady ten hřeben, když si fenuju vlasy. Ten mám asi z lékárny. Vím, že se teďkon hodně lidí nudí. Dělala jsem už celý video 10 typů věcí, co můžete dělat, když se nudíte. A tady je ještě jeden nápad, a to je si vyrobit vlastní dreamboard. A tam můžete dát různé věci, které se vám líbí. Třeba jsem tam dala psa, kterýho by jsem chtěla. Můj nejoblíbenější film. A jídlo, který mám ráda. Kam chci cestovat, Sophie Dalsy, moje nejoblíbenější youtuberky, můj idol Emma Watson, to je další youtuberka, která se mi líbí, Harry Potter tam mám, Tokio, New York a tak dále. V minulém videu jsem ukazovala, jak uklízím svoji skříň a hodně jste se mi ptali, kdyby se mohla ukázat všechno, protože jsem ukazovala jen tady tu skříň a tady tu jsem neukazovala. Tady to je skříň, kterou jsem uklidila ve videu. Je to podle barev. A tady ta je moje druhá skříň, kterou jste chtěli vidět. Tady mám sukně. To mám taky podle barev. Tady ty jsem dala spolu, protože jsou ze stejného materiálu. Pyžama a kraťasy. A tady mám trička s dlouhým rukávem. Tady nic nemám a tady dám svetry, až bude větší zima. Umyla jsem si vlasy a teď tam dám kapku oleje. Ty vlasy nechám trošku vlhký, pak si upletu cop. Ráno vám ukážu, jak budou vypadat. Na obličeji jsem vždycky používala tady ten produkt. On je od Abivity a bohužel už tam nic není. Tak teď používám tady ten produkt. A to si jenom smije hned. Potom, když vyjdu ven ze sprchy, používám tady tu micelární vodu a dám tu na jeden tamponek. Vyčistím si celý obličej. Jestli mám nějaký pupínek, používám buď tady ty samolepky, tady ty jsou z Ameriky a tady ty jsou ze Sephory, lepší jsou tyhle, a nebo tady ten krém, který jsem taky koupila v Americe. Je 8 hodin večer a vařím svoji večeři, tady mám omeletu a avocado toast. To jím skoro každý večer k večeři, jím buď vločky a nebo tohle a tak si jdu udělat ten avokádo toast. Navečeřila jsem se a teď si půjdu koukat na Gossip Girls. S mojí mamkou, ona se na to koukala a je na epizodě 15. Ona mě řekla, co se děje a jsem na to hodně zvědavá. Gossip Girl se mi moc líbil, viděli jsme dvě epizody a teď si jdu vyčistit zuby. Tady to moje zubní pasta, je černá a to je můj krtáček. Je 11 hodin večer a teď si jdu chvilku číst, pak půjdu spát. A já čtu teď tady tu knížku.
Ona to napsala stejná spisovatelka, co napsala 12 Boys I've Loved Before, jak je na Netflixu, a hodně se mi líbil ten film a taky tady ta knížka. Než půjdu spát, vám něco chci ukázat. Dobrou noc. Dobré ráno, teď vám ukážu, jak vypadají moje vlasy. Za chvilku mě začíná škola. A nejdřív vám ukážu, jak vypadají. No, teďko vypadají takhle ten clop tak, ale snad budou lepší potom, jako vždycky. Ty vlasy se mi moc líbí a vždycky si je češu jenom nahoře, protože vypadají hrozně, aby jsem ještě furt měla ty vlny, když jsem. Aby jsem tady neměla žádný vlasy, co odstávají. A doufám, že se vám líbilo tady to video. Nezapomeňte mi zanechat like, taky mi udělat odběr a čau, do příštího videa.